První ročník novodobého plesu sportovců zahájil v Kosticích předseda místního Sokola. Jak sám říká, současní sportovci chtěli navázat na předešlé roky, kdy se tady pravidelně reprezentační plesy sportovců pořádali. A my chceme na tu tradici právě navázat, no. Aby taková odměna pro ty sportovce, jo, a ocenění pro ně, pokud se to ujme, v příštím ročníku by se udělali i nějaké ocenění těch sportovců. A sportovců je v Kosticích skutečně hodně. Fotbalisté, oddíl juda, jsou tu dva druhy cvičení pro ženy nebo badminton. Velmi úspěšní jsou pákaři, jejich trenérka Lucie Kaňová je juniorská mistryně světa. To je arm wrestling nebo přetlačení rukou, to je jakože páka. Tady ten sport funguje minimálně 13 let. V Kosticích vlastně se věnují hlavně teď kondičnímu cvičení žen, dále podporují oddíl judo, dětský oddíl tady judo a samozřejmě byla jsem zakladatelkou oddílu páky. V letošním roce jsem vedení předala mladším trenérům, ale stále si chodí pro radu, takže jim pomáhám s tímto vedením. Celým sobotním večerem provázela hudební skupina Grafik ze slovenských Kútů. Plesoví hosté se shodli na tom, že je dobré potkávat se i jinde než na hřišti nebo v tělocvičně při tréninku. Je dobré, když mezi sebou komunikují na takových těch plesech, zábavách, když to není jenom opravdu o sportě. Ti sportovci vlastně celý rok sportují, nepotkávají se, nepředají si ty vzájemné zkušenosti a samozřejmě se ani spolu nepobaví. Kolikrát se neznáme, jenom si o sobě přečteme a tady máme možnost konečně se potkat, konečně se pobavit a podpořit jeden druhého. Právě vzájemná podpora třeba formou společného pobavení byla hlavním důvodem, proč pořadatelé tento ples znovu obnovili. Do dalších let plánují obohatit ho například kulturním programem nebo oceněním pro nejlepší sportovce.